Knihovně Václava Havla pro vás každý měsíc připravujeme až 20 akcí bez vstupného. Každý měsíc až 20 rozhovorů, debat a vzdělávacích videí na havelchannel.cz. Spolupracujeme s více než 1000 učitelů napříč republikou. Pořádáme workshopy, výstavy, vydáváme knihy. Náš archiv čítá přes 60 000 obrazových a psaných dokumentů. Každý rok udělujeme cenu Václava Havla za lidská práva bojovníkům za svobodu z celého světa. Pomozte nám i vy udržovat odkaz Václava Havla živý a přispějte na naši činnost na www.havelnavždy.cz. Děkujeme. Tak, dobrý večer, dámy a pánové. Vítejte v knihovně Václava Havla. S knihovnou Václava Havla dlouhodobě spolupracujeme a jako Muzeum paměti 20. století připravujeme jednou měsíčně ty takovéto formáty debat. Takže vítejte. Obě tyto instituce jsou vděčné hlavnímu městu Praze, které nás, tedy myšleno jak knihovnu, tak muzeum, finančně podporují. Takže touto cestou děkuji zřizovateli a našemu donátorovi. A současně chceme tu dnešní debatu věnovat muži, který je leckdy opomíjen, ale pro nás představuje dosti důležitý vzorek skupiny obyvatel meziválečného Československa s tím, že vlastně navážeme na loňský festival dokumentárních filmů o 20. století Nezlomní a obětovaní, protože tam jsme v jedné sekci uvedli běloruský snímek o generálu Vojcechovském. Asi hodinovou stopáž měl tento velice zajímavý dokumentárně rekonstrukční film, protože část toho filmu byla i hraná. A tehdy jsme si předsevzali, že bychom rádi, kdyby vedle asi našeho nejznámějšího exponátu sochy maršála Koněva, který v tuto chvíli je deponován nedaleko Prahy a o němž uvažujeme, že by byl přítomen ve stálé expozici, tak jako určitou protiváhu bychom chtěli postavit právě osud několika lidí spojených s ruským prostředím a generál Sergej Vojcechovský je jedním z lidí, který nám připadá, jeho osud nám připadá nesmírně zajímavý a vlastně by mohl v jistém kontrapunktu být přítomen v muzeu tak, aby vyvážel alespoň tím svým skromným podílem tu váhu té maršálovy sochy, která tam bude v té místnosti přítomna. Je to osobnost, která vlastně hodně souvisí i s rozpadem Rakousko-Uherska a vznikem Československé republiky a proto nám připadá důležité i tyhle ty všechny aspekty zde dnes uvést a zmínit. Já jsem velmi rád, že pozvání na tuto debatu přijali dva kolegové. Začnu u dámy, u Gabriely Havlujové ze Spolku pro zachování odkazu českého odboje a jejím partnerem v diskuzi bude Petr Hlaváček z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. Oba vás tady vítám a položím první otázku. Možná pěkný večer, milí přátelé. Tak. Jsme rádi, že můžeme být s vámi. A položím první otázku právě Gabriele Havlujové, jestli by mohla alespoň stručně přiblížit to prostředí a osobnost generála Vojcechovského v té první etapě jeho života. Určitě děkuji za pozvání. Já musím říct, že když jsem to pozvání dostala, tak jsem si říkala, že je až symbolické, že se koná právě v knihovně Václava Havla, protože hned odsud zhruba 200 metrů se nachází dvě místa, která jsou s ním úzce spjatá. To je Mikulanská ulice, kde v bytě generála Bílého se zakládala obrana národa a generál Vojcechovský tam byl přítomen. A pak je to nedaleká ulice Konkvická, odkud byl generál Vojcechovský v květnu 45 odvlečen. Takže symbolicky tady jsme v takovém trouhelníku. No a osobnost generála Vojcechovského, je to člověk, který
si určitě zaslouží naší pozornost. Mě moc potěšilo, že Muzeum 20. století chce jeho medailonek nebo jeho osobnost připomenout, protože tento člověk, byť o něm vyšla monografie v roce 2007, tak se dá říct, že je trošku pozapomenut. Je to i tím, že ta monografie je dost odborná, je tam spousta citací z vojenských deníků a ne každému se ta knížka čte dobře. Já jsem na tom byla dost podobně, i když jsem studovala na vysoké škole, tak ta monografie od pana Bystrova byla na mě těžká. Takže možná i je potřeba najít jiné cesty, jak tu osobnost připomenout. Já jsem se o to pokusila v roce 2016, kdy ten příběh generála Vojcechovského jsme tak nějak dokumentovali s Českou televizí. Snažili jsme se zachytit jeho začátky v carské armádě, a potom jeho působení hlavně okolo Čeljabinsku, což byl jeho největší úspěch, kdy došlo k výhře nebo k boji úspěšnému našich legionářů proti bolševikům, a toto úspěšné tažení, zvlášť kolem toho Čeljabinsku, kde došlo k obléhání a nakonec obsazení muničního skladu a podobně, tak tam se vyznamenal vlastně Vojcechovský úplně poprvé, tam získal autoritu od našich vojáků a potom putoval tedy dál Sibiří. Tam se potom cesty rozdělily. Vojcechovský měl i trošku problém s tím, že Čechoslováci tenkrát vydali vlastně v Irkutsku admirála Kolčaka, tak to několikrát jim i připomenul potom, a mně to bylo připomenuto i osobně, když jsem byla na Sibiři, tak v Irkutsku mě dokonce zastavili místní, když se dozvěděli, že jsem z Čech, a řekli mi, že se mám jménem národa omluvit za legionáře, že vydali Kolčaka, takže tam dodnes i přes ty generace prostě to tam pořád je. Takže i toto Vojcechovský samozřejmě považoval za chybu. No a potom generál Vojcechovský přichází na pozvání Tomáše Garrigua Masaryka, když to hodně zestručníme, abychom tady nebyli 3 hodiny, tak přichází v roce 1922 do Československa, získává záhy československé občanství a dá se říct, že vlastně buduje prvorepublikovou armádu. Významně se určitě zasloužil i při opevnění v rámci Pražské čáry, vzhledem k tomu, že byl zemský vojenský velitel, nejprve na Moravě, pak v Čechách, tak se velmi podílel na tom, aby Československo bylo obranyschopné. Bohužel pak velmi těžce nesl to, že zbraně musely být složeny. Tam je, myslím, docela důležitá ta perioda, kdy Čechoslováci budují vojsko v průběhu světové války, myšleno tedy první světové války, nejpočetněji v Rusku. A on, generál Vojcechovský, nebyl Čechoslovák v pravém slova smyslu, protože pocházel z šlechtické rodiny a ten původ byl úplně jiný, ale nebyl úplně netypickým případem těch lidí, kteří vstupovali do československých legií v Rusku. Podobného typu jako on bylo několik, tak se zeptám Petra Hlaváčka, do jaké míry by tento jeho příklad považoval za typický, nebo jak by hodnotil tu jeho roli z hlediska budování toho legionářského odkazu? No to je možná otázka, z které bych trochu utekl, abych na něm ukázal ještě něco, co je typické pro tohleto období. On je totiž především symbolickou figurou, která spojuje jak ten boj nejenom Čechoslováků, ale i Rusů a dalších národů proti bolševismu, tak i to, co byla ta krvavá občanská válka, no a z toho vznikající fenomén, a tím je ruský, respektive východoevropský exil. On je vlastně Čechoslovákem volbou, protože nakonec z té krvavé lázně způsobené bolševiky uniká mimochodem přes Krym se zbytky armády generála Wrangela do Konstantinopole. Tehdy se ještě Istanbul pořád oficiálně jmenovala Konstantinopol. A vlastně v tom období 2021 se pak přesouvá v podstatě jako člen ruské armády, protože se vyvázal z toho ústroje československých legií, přesouvá se vlastně přes Balkán do Československa. A ještě v roce 2021 je vlastně přijat do československé
armády a v roce 22, letos je to tím pádem 100 let, získal československé občanství, což je trochu atypické. Do Československa přišli vlastně z toho krvavého kotle východní Evropy, z toho rozpadajícího se ruského impéria, 10 000 lidí, nejenom Rusů, ale taky Ukrajinců, Bělorusů, Kavkazanů, různých národů téhleté mnohonárodnostní monarchie, a většina z nich neměla to štěstí, že dostala občanství hned. Měli třeba Nansenovský pas, a to jest byli vlastně v pozici uprchlíků. Sergej Vojcechovský se vlastně stal takovým prominentním exulantem, který velmi rychle se stal i československým občanem, a to velmi, velmi loajálním. Proto ten jeho příběh má řadu facet, včetně té smutné tečky, k níž se taky dostaneme, kdy on, Čechoslovák volbou a statečný muž, je vlastními Čechoslováky vydán právě tomu molochu, před kterým unikal. To znamená té bolševické hydře, která ho pak umořila. Ale to jsem trochu přeskočil. Ano. Můžu, abych jenom doplnila, jak jste říkal, prominentní emigrant. Tam to potvrzuje krásný dokument z archivu Kanceláře prezidenta republiky, kdy Vojcechovský žádá Masaryka o půjčku, protože nepřišel do Československa jenom s manželkou a se synem, ale i se svojí sestrou a její početnější rodinou. Takže mu nestačily finance. Na rozdíl od toho života, který si žili předtím v Rusku, tak se museli hodně uskromnit, a zvlášť manželce to hodně vadilo. Takže požádal o půjčku prezidenta a prezident odepsal v českém jazyce, že žádná půjčka oficiální nepřijde, že mu dává ze svého dar, který má přijmout, aby měl na své výdaje. Konec konců Masaryk vlastně takto i ze svých vlastních zdrojů podpořil i další aktivity na podporu právě emigrantů různých národů z toho ruského impéria, a společně s Benešem, když na začátku stojí taky Kramář jako první premiér Československa, ale ten v té době už nebyl premiérem, když v roce 21 byla vyhlášena takzvaná ruská pomocná akce, která vlastně financovala tu pomoc těm uprchlíkům, a velkou částí těch uprchlíků byli právě vojáci, často mladí kluci, kteří mohli s touto podporou studovat na československých univerzitách. No a dokonce teda v Praze tak vznikají i různá vědecko-pedagogická zařízení, ruská, ukrajinská, kde potom se shromažďuje právě ta ruská, ukrajinská exilová intelektualita. Že nebyli to jenom vojáci, ale pokud to byli vojáci, ti základňáci nebo mladí důstojníci, tak v Československu dostali šanci studovat, získat nějaké vzdělání, a z toho pak pramenila i, řekněme, jejich výrazná loajalita k československému státu. Oni nám vlastně permanentně připomínali, že Československo není jenom nějakým národním státem Čechů a Slováků, že je to mnohem pestřejší země a jejím základním kódem není národ, ale demokracie. A řekněme nějaký vztah ke svobodě. A to symbolizoval i pro ně, včetně Vojcechovského, Tomáš Garrigue Masaryk. Já si pamatuju, že za mých studií v 90. letech řada těch studentských prací, tak jak vznikala, se týkala právě československých legií, ať už v Rusku, nebo i v Itálii, či Francii, a vůbec vlastně těch osobností s nimi spojených. Současně v 90. letech na Filozofické fakultě se vytvořil takový tým kolem docenta Václava Webera a tehdy vedení Slovanské knihovny, který chtěl a řadu věcí v tomto směru i podnikl právě zintenzivně debatu o ruské, ukrajinské, běloruské emigraci, která byla taková polozapomenutá, a jsem rád, že Petr Hlaváček teď část toho košatého života, které tady tito lidé v Československu našli, připomněl, protože to bylo pro ten národ a pro tradice, které se pěstovaly během první republiky, velice důležité téma a velice důležité i z hlediska identifikace těchto lidí s režimem a se státem, který v prvních 20 letech Československo zažívalo. Takže
To je věc, která ale vlastně neměla jenom ten československý rozměr, protože ta vlna těch emigrantů, kteří utíkali před bolševismem, byla daleko větší. Mohl bys, Petře, prosím, ještě připomenout ty další centra ruské emigrace? Na východě Evropy byly v pohybu miliony lidí, 100 000 jich odešly směr Evropa a ta nejdůležitější centra, ty nejdůležitější země, to byla, když to vem od západu, Francie, pak Německo, Československo a Jugoslávie, částečně Bulharsko, Turecko, ale Československo a Praha hrály úplně zásadní úlohu i v tom, že vlastně z východu Evropy přišla právě ta ruská, ukrajinská, ale třeba i běloruská intelektualita, takže to nebyla jenom ta záležitost vojenská, scházeli se třeba i tady nedaleko v kavárně Louvre, byli součástí těch aktivit, jako byl třeba pražský lingvistický kroužek a tak dále. Ale i Sergej Vojcechovský, který byl teda voják, tak bych si dovolil říct, že se projevoval i v tom prvorepublikovém environmentu taky jako gentleman a intelektuál. On teda napsal pár knih, které se většinou týkaly vojenské strategie. A teď řeknu něco, teď se možná leknete a to vysvětlím. On byl v Brně taky, že jo, svého času. A tam byl členem prestižního pánského klubu. Ale je potřeba to terminologicky vysvětlit. Byl to vlastně takový klub brněnských gentlemanů, kde se pánové scházeli nejenom ke kávě a nebo třeba k něčemu ostřejšímu, ale taky k politickým debatám, přednáškám. Zkrátka vytvářeli nějaké to intelektuální brněnské dění a řekněme, že i ovlivňovali to tamnější veřejné mínění. Brno, kde vznikla také za první republiky univerzita, bylo důležitým centrem intelektuálním a učili tam i někteří Rusové, s nimiž se Vojcechovský přátelil. Například Michail Zimmermann, což byl významný ústavní právník, taky poradce Edvarda Beneše a člověk, který nejenom dobře znal tu situaci Ruska, pak Sovětského svazu, ale taky horoval pro evropskou integraci a pro nějaký společný bezpečnostní systém. A to je něco, co Vojcechovského evidentně taky zajímalo. Ano. Já se omlouvám, já jenom doplním, teď koukám, že já tady budu za takový historický bulvár, jo, ale musím doplnit, abych zase z generála Vojcechovského neudělala takovou modlu jako vy, tak vám zase doplním ten jeho osobní život, také zajímavý, tady v rámci Prahy, protože když se odhalovala pamětní deska právě v té Mikulánské ulici, tak mě zarazilo, protože to se nedočtete v žádných archívech ani nikde jinde, ten jeho osobní život, protože na to odhalení přišla spousta starších žen a pak za mnou chodili a začali mi říkat: ty myslíš, že bydlel tady, jo? To jako nebydlelo. A těch kontaktů v rámci Prahy měl hodně. Takže nejenom pánský klub v Brně, kde se snažil o intelektuální aktivity, ale v rámci Prahy zase tady rozšiřoval genetický materiál. Možná bych dodal, že jak jsem se probíral osudy Rusů v Praze v policejním archívu, který je uložen tady v Národním archivu v Praze, tak Rusové byli za první republiky něco jako pražští Italové v 16. století. A v těch složkách je řada stížností třeba na rušení nočního klidu a tak dále. Oni většinou oponovali, když potom byli na té policejní stanici, tím, že prostě slavili. Měli prostě, v tom ta mentalita byla trochu jiná a zkrátka možná častěji než do té kavárny potom rádi si jako udělali i nějakou, řekněme, veselější záležitost doma a dokonce třeba během té noci toho stihli ještě víc. Ovšem to se týkalo lidí, kteří byli nakonec dobře zajištěni jako Sergej Vojcechovský, protože jiní neměli na to, aby bydleli tady v centru Prahy, a bydleli pak různě na těch periferiích směrem třeba k Dobřichovicím a Černošicím nebo ke Zbraslavi, kde tehdy, byť tam už dávno vznikaly ty vilové čtvrti, bylo jaksi levněji. Konec konců tam bydlela i významná ruská básnířka a mě teď Marina Cvetájeva, přesně tak, která napsala několik básní právě o Praze, ale i o té periferii. Zatímco na té periferii vlastně mluvila o té zimě a blátě, asi Vltava a Berunka tam prostě něco takového způsobovali, tak tady to byl ten pražský rytíř v centru, Brunsvík,
který fascinoval. Prostě ten obdiv k nějaké rytířskosti, to tady mezi těmi Rusy taky bylo a ty už to jen zmínil, že Vojtěchovský vlastně byl aristokratického původu. On byl vůbec ze zvláštní lokality, z toho Vitebsku, jak říkáme česky, což je, když bych řekl, staré město Řeči pospolité, které potom teda nějaký čas vplulo do té, někdy bych řekl, až obludné ruské říše. No a bylo to místo velmi multikulturní a multinárodní. Byla tam taky velká židovská komunita. Jistý Mark Chagall tam odsud pochází. No a Vojtěchovský vlastně se tak trochu hlásil i k tomu, že vlastně skrze tatínka, jeho tatínek se ještě hlásil polské národnosti. Možná i tohleto dědictví toho polského romantismu a furianství pak sehrálo roli i v tom, jak se díval na obranu státu. Protože mu byl vlastní jeden takový postoj, který třeba i teď máme možnost oprášit, a to je smysl pro čest. Že obrana vlasti není jenom záležitost, že si spočítám, jestli to klapne nebo ne, jestli se to vyplatí nebo ne, ale je to něco, co prostě zavazuje. A to už zase přeskakuju do těch 30. let, kdy on patřil k lidem společně s Emanuelem Moravcem, kteří byli na poplach a říkali, bezpečnostní situace Československa není dobrá. Nespoléhejme jenom na Francii, je potřeba hledat snad i nějaká jiná řešení, nějaká pragmatická spojenectví. On varoval, moc dobře věděl, co to znamená, když se rozjede nějaká taková ta vojensko-totalitní mašinérie. Znal to z východu a teď to viděl u sousedů Německé říši. Myslím si, že to sepětí Vojtěchovského s Československem bylo i hodně osobní. Jestli se nepletu, tak on se narodil 28. října. Tedy ne v 1918, ale vlastně to sepětí s tou státností bylo dáno i tím, že tradičně právě v den jeho narozenin se vlastně vybudování toho státu připomínalo. My už jsme tady mluvili o jeho vztahu k Masarykovi, respektive Masaryka. A taky k ženám, jak jsme slyšeli. No, i ženám i k tomu prostředí ruské emigrace, ale důležité, a to už jsme taky tady uvedli, bylo to ukotvení v důstojnickém, respektive generálském sboru meziválečné armády. Tam najdeme celou řadu mimořádných osobností. Dnes bohužel hodně z nich je pozapomenutých, ale je to otázka skutečně i jistého profesního postoje a jistých, řekl bych, morálních a etických hodnot, které tyto osoby sdílely a prakticky uplatňovaly. Jak byste jenom, vím, že jsme tady tomu už trošku času věnovali. Jak byste ho hodnotili právě v kontextu toho budování armády meziválečného Československa, které bylo samozřejmě hodně postaveno na legionářské tradici? Legionáři hlavně sehráli pak velkou roli i tím, že ho prostě zamilovali se okamžitě po tom, co nastoupil k ním do pluku, protože naučil se brzy česky, byl velmi spravedlivý, doplňují nám to a dokazují záznamy v denících třeba generála Matěje Němce a dalších, kde často píší, že byl velmi spravedlivý, že stejně trestal jak Čechoslováka, tak Rusa, byl v rámci bojů právě u Čeljabinsku se velmi vyznamenal a oni ho podporovali nejenom při tom budování, že absolutní důvěra mezi vojákem a důstojníkem, ale i se ho zastávali právě po tom, co zmizel a na několik týdnů nikdo nevěděl, kde je, tak legionáři se hráli velkou roli, bohužel stejně zbytečnou, ale těch dopisů, které došly na prezidentskou kancelář a na ministerstvo národní obrany, tak byly právě od těch vojáků, od generálů v té době už, kteří se ho zastávali a tvrdili, že to byl ten člověk, který budoval armádu, který chtěl bojovat proti nacistům, který volal po generálském puči proti Benešovi a chtěl vybojovat tu svobodu, protože věděl, co to pro tu národní hrdost znamená. No, on se vlastně stal generálem v roce 1929 v situaci, kdy se ta situace Československa jak vnitropoliticky, tak zahraničně politicky začala významně měnit. Začíná krize, hospodářská krize, záhy se stane vlastně
vůdcem Německé říše nacionální socialista, jistý Adolf Hitler. A je tam ještě jeden detail, on se taky začíná měnit postoj Československa a té politické elity vůči Sovětskému svazu. Pořád vlastně celá ta 20. léta, počátek 30. let běží ta ruská pomocná akce, ale Československo, které do té doby podporovalo ty exulanty také proto, že mělo takový plán, že tady vznikne ta ruská elita, ale i těch dalších národů, která jednou bude budovat to demokratické, federalizované Rusko. Teď ono to nenastávalo. No a tak došlo ještě za prezidentství Masaryka a prostřednictvím Edvarda Beneše jako ministra zahraničních věcí k větším kontaktům se Sovětským svazem a v roce 1934 vlastně Československo po dlouhé době de jure uznalo Sovětský svaz a v roce 1935 podepsalo se Sovětským svazem i smlouvu v rámci toho balíku ještě té smlouvy s Francií a vlastně Francie a Sovětský svaz měly být takovou pojistkou československé bezpečnosti v té už zase rozbouřené Evropě. A tehdy se objevují takové jako zvláštní i postoje, že z toho zbližování se Sovětským svazem se nakonec obrušuje i takový ten, řekněme, klasický český antikomunismus a antibolševictví a znovu se jako hraje na takovou tu rusofilní notu. Beneš ještě úplně, aspoň retoricky, tomu nepropadá. To je doba, kdy v těch 30. letech v roce 35 označí za největší nebezpečí Evropy ty tři revoluce vášně a myslí tím fašismus, bolševismus a nacionální socialismus, ale přesto něco se ve vztahu k Sovětskému svazu láme a to je problém pro ty exulanty. Najednou oni vidí, že jejich země, k nich jsou lojální, to demokratické a republikánské Československo se tak nějak víc otevírá právě tomu, co oni považují za zlo, bolševickému Rusku. A zdá se, že už tehdy, pravděpodobně teda v prostředí československých komunistů možná vzniká už něco jako seznamy těch lidí, kteří si podrželi ten antisovětský a antikomunistický pohled na věc. No a to je pak, my k tomu vlastně celou dobu míříme, ta tragédie roku 45, kdy tady sice se jásá z Čeříky, ale takhle se zavřou oči, a tím myslím československou politickou elitu, ale i občanstvo, ale ne všichni byli takový zbabělci, abych tak řekl, anebo tak loajální vůči impériu, které přicházelo. No a zkrátka tyhle ty Čechoslováky jsme pak vlastně obětovali. Čechoslováky, kteří byli ochotni třeba v tom roce 38 bojovat, společně třeba, když už zaznělo jméno Vojcechovského několikrát, tak Lev Prchala by měl být zmíněn, to je taky jeden z těch, a měli pak problém s Benešem. To, že se Beneš Vojcechovského v 45. nezastal, nás vlastně by nás mělo překvapovat a zároveň bohužel ne. Já myslím, že těch osů podobných bylo více, protože vlastně v roce 33, jestli se nepletu, se volil nový náčelník generálního štábu Československé branné moci. Tehdy těch pretendentů, o kterých se uvažovalo, bylo několik. Vojcechovský byl jedním z nich, protože měl skutečně velmi vysokou autoritu uvnitř generálského sboru a současně bylo o něm známo, že je, tak jak už říkala paní kolegyně, velmi spravedlivý a velmi čestným typem důstojníka. Nakonec byl vybrán generál Ludvík Krejčí, který také patřil k elitě legionářského sboru. Ale proč o tom mluvím? Protože v roce 45 podobně, tedy jako v roce 38, s Vojcechovským apeloval na Beneše, aby se bojovalo, tak v roce 45, když navštívil Beneše a chtěl zpátky do armády, tak se nestalo vůbec nic. A on vlastně si mohl gratulovat k tomu, že zůstal mimo službu a v zásadě přišel jenom o hodnost po únoru a o vojenský důchod. Takže to byl svým způsobem podobný a ne úplně ojedinělý způsob, jak prezident Beneš, nechci říct likvidoval, ale vlastně eliminoval své názorové odpůrce z těch dřívějších období. Ano? Já jsem chtěla ještě, že jsem si vzpomněla na jeden osud
do československého emigranta, nebo ruského emigranta, který získal československé občanství a blíží se výročí Lidic, takže vám určitě řekne něco jméno. Anna Maruščáková, to byla žena, které tenkrát přišel ten dopis, vlastně záminka k vypálení obce Lidice, tak Anna Maruščáková nakonec skončila v Mauthausenu, byla tam popravena v říjnu 1942. A tato rodina právě se promítla i v květnu 1945, nedaleko Kladna je obec Brandýsek. A Maruščákovi byli také emigranti z Ruska z 20. let. A toho Maruščáka, ten měl ten osud mnohem rychlejší než generál Vojcechovský, protože toho vytáhli 12. května 1945 před dům a zastřelili ho. Tí manželce sdělili, že dostatečně neprojevil aktivitu v rámci květnového povstání. A vlastně zůstala z celé rodiny po druhé světové válce jenom maminka se synem. Tak těch příběhů by se dalo vlastně zmínit ještě víc. Nevím, jestli už k tomu předběhnout vlastně, co byla směrš a podobně. Já bych možná ještě zmínil něco spíš pozitivního. Z těch 30. let prezidentem už byl Edvard Beneš, který vlastně tak jako tak, když Krofta se stal ministrem zahraničních věcí, tak dozoroval naší zahraniční politiku. Ale i když Vojcechovský nestanul na špici generálního štábu, tak byl občas využíván, možná proto, že to byl pěkný chlap a aristokrat, i k určitým diplomatickým misím. A jedna byla docela zvláštní. V roce 630 vlastně byl společně s Janem Masarykem, ten tam byl velvyslancem, vyslán jako oficiální zástupci Československa na pohřeb britského krále a indického císaře Jiřího V. Což je ještě kuriozní v tom, že to je přece ten bratranec Nikyho, tedy Mikuláše II., jemuž jako důstojník Sergej Vojcechovský ještě v ruské armádě sloužil. Takže tam těch symbolických rovin bylo několik a je evidentní, že Vojcechovský se uměl pohybovat nejenom v těch vojenských kruzích, ale i právě v těch intelektuálních, jak jsem zmiňoval, ale také diplomatických. Ono se to pak projevilo i v tom roce 1938, anebo možná taky ne. Možná měl být aktivnější s těmi kolegy a udělat třeba ten puč, jak se o tom mluvilo. Ale zkrátka nepřemýšlel jenom jako voják. Jo, jenom jako ten, kdo přijímá rozkazy, ale možná by se dalo říct s určitou nadsázkou, že měl blízko k tomu přemýšlet i jako politik nebo jako státník v tom nejlepším slova smyslu. Víme, co dělal Vojcechovský, respektive nejenom on, ale příslušníci emigrace, myšleno tedy ruské, běloruské, ukrajinské, během druhé světové války? Tak určitě. Často je to problém, když připomínám generála Vojcechovského, tak mi vždycky někdo z publika vpálí takovou jako nepříjemnou připomínku a řekne mi, jak to, že prostě on přežil, generál Bílý byl zastřelený a podobně, jak to, že on přežil. Tak samozřejmě jsem se snažila i v archivu najít doklady k tomu, abych potvrdila jeho odbojovou činnost. Několikrát byl vězněn na Pankráci, byl pod stálým dohledem gestapa, snažil se podporovat odboj, ale prostě je pravda, že přežil, což mu spousta lidí vyčítala i po druhé světové válce. Takže samozřejmě se zapojil do odboje, podporoval obranu národa, ale s tím, že tedy v rámci třeba domácího vězení, ale žil. No a to je opět případ, který není úplně netypický. Jak už jsem tady mluvil o Krejčím, tak ten i na tom malom městě, kam se odstěhoval, tak také byl hlídán, také byl zhruba v období kolem atentátu na Heydricha uvězněn a následně propuštěn a zase po zbytek války hlídán. Takže jako to je řada takových osudů, které potom po druhé světové válce z nejrůznějších důvodů, včetně tedy určitých snah je skandalizovat, budily rozpaky. Ono, zkuste si představit tu situaci toho emigranta, byť už třeba s občanstvím československým, který je v tom soukolí mezi Hitlerem a Stalinem. A nebo aby to bylo chronologicky správně, mezi Stalinem a Hitlerem. Vojcechovský možná přežil protektorát i proto, že právě byl Rus a ruská komunita
velmi zajímavě i lavírovala mezi protektorátními a okupačními úřady, zejména v tom období 39-41, kdy Sovětský svaz byl oficiálně spojencem Německé říše, tak se dalo ledacos uhrát. Němci možná měli i různé plány s tou ruskou komunitou. Konec konců Vojcechovský byl vlastně členem i takového toho ruského vševojskového svazu, který združoval formálně spíš ruské důstojnictvo napříč Evropou, vlastně asi od Bulharska až po Německo. A oni prostě byli antikomunisti a antisovětsky orientovaní. To se pak dost mění po tom roce 1941, kdy nastává právě i perzekuce, ale ne likvidace těch příslušníků té ruské nebo ukrajinské komunity. Ještě složitější je to právě třeba s těmi Ukrajinci a Bělorusy, kteří vidí možná tu možnost v té invazi německé proti tomu někdejšímu spojenci obnovit nějak nebo znovu založit svoji běloruskou nebo ukrajinskou státnost. A někteří Rusové si představují třeba i, že by ten bolševický režim nebo ten Stalinův ruský fašismus mohli vlastně padnout. Samozřejmě to byla jako lichá naděje a v tom klinči mezi těmi dvěma socialismy, protože v Německu fašismus nebyl, mezi tím německým nacionálním socialismem a ruským nebo sovětským internacionálním socialismem, vlastně jsou ty krvavé země, jak to nazývá Timothy Snyder. No a vlastně ta válka, kterou Rusové slaví, ta velká vlastenecká, to je jenom jedna fáze té druhé světové, způsobila to, že to sovětsko-ruské impérium se vlámalo až do středu Evropy a sice osvobozovalo od té totalitní německé moci, ale nepřinášelo svobodu. A to velmi plánovitě. Nevím, jestli už k tomu můžu rovnou říct pár vět, ale v roce 1943 Stalin provedl reorganizaci toho Lidového komisariátu obrany, čili ministerstva obrany a i reorganizaci NKVD a vznikly speciální oddíly smrt špionům, údajně ten název vymyslel sám Stalin. Šéfem toho se stal jistý Viktor Abakumov. A to vlastně byly speciální oddíly, které operovaly v týlu Rudé armády, takže měly na starosti i nějakou ideovou čistotu a likvidovali třeba nepohodlné rudoarmějce. No a zároveň na těch dobitých, nebo chcete-li osvobozených územích, měly speciální úkoly. Zajišťovat takzvaně sovětské občany, to je ale mimochodem velká otázka, kdo to byl, potom zajišťovat zájmové osoby, no a potom antisovětské živly. No a do těchto skupin vlastně se velmi dobře z té sovětské optiky vešli všichni ti, často už právě Čechoslováci, ruského, ukrajinského a dalšího původu, včetně Sergeje Vojcechovského. My jsme se už tady vlastně hned na úvodu zmínili o tom smutném konci, nyní jsme vlastně se k tomu postupně dopracovali. Ten konec vlastně přišel s tím, co bývá označováno jako osvobození a obnovení Československa. Co konkrétně o tom způsobu jeho zatčení víme? Tak víme, že 12. května 1945 do Konkvické přišel jeden člověk, vyvedl ho ven. Od té doby sousedi říkali, že vycházel jenom s jedním člověkem, ale zřejmě čekal někde dál už vůz. Byl okamžitě odvezen. V Praze se povídalo, že do Rakouska, takže spousta lidí ho jela hledat, včetně jeho milenky, včetně té stávající v té době. Paní Navarové, také možná znáte jméno ženy, která volala tenkrát pomoc při atentátu na Heydricha, tak to byla jeho partnerka. Takže paní Navarová ho hledala. Hledala ho samozřejmě rodina a první stopa je až v září, kdy máme rozsudek z Moskvy, kdy je zavřený ve vězení Butyrka a přichází teda rozsudek za vlastizradu. Nejenom pobyt v Gulagu na Sibiři, ale pak i nucený. Což je ten paradox. Za vlasti zradu, ale kterou vlastnil vlast zradit? Ruské impérium, za které bojoval a které bolševici zničili?
anebo zradu Československa, za něž loajálně chtěl bojovat a pro nějž pracoval v odboji. To jsou vlastně ty, ne paradoxy, ale zrůdnosti těch sovětsko-ruských interpretací, které pak vedly k těmhletěm zločinům, vlastně vraždám, já se k tomu ještě taky dostanu, protože to je vlastně jako šílené, co se tady dělo v květnu, v červnu 1945. No a přijíždí teda vlakem na Sibiř do města Tajšet, kde nedaleko od Tajšetu je pracovní tábor Ozerlak. Když jsem tam byla poprvé, tak jsem se setkala s místními historiky, kteří mi říkali, že přijíždí v dobu, kdy už to není tak hrozný. Že vlastně likvidovali ty lidi, hlavně podmínky pracovní i podnební, ale že už to nebyl tábor v takovém slova smyslu, jako tam byl třeba od roku 1938 do roku 1945, kdy vyloženě to bylo mučení vězňů. Že on přijíždí do té v uvozovkách lepší etapy, přesto na Vojcechovského tam vzpomínali, byl to člověk, který tam už jednou prošel tím samým místem jako velitel velkého sibirského pochodu. Takže tam se ho připomínali nejprve jako hrdinu, pak jako vězně. Navíc se v tom gulagu setkává i se svými se svými vojáky, takže tam prostě je spousta přátelství a vzpomínali oddanými kamarády. A takže když tam umírá po 6 letech toho věznění, v 68 letech, tak se dá říct, že za takových podmínek skoro přátelských, protože se ho tam považovali i velitelé toho tábora, kteří se tam měli starat o dobrý chod tábora a podobně pracovní nasazení, tak ho vlastně umístili do vojenské nemocnice, takového lazaretu, a tam pomáhal jako zdravotní personál. A zase vlastně to je jeden příběh celého toku proudu velmi tragických osudů toho, co se v roce 45 dělo, ale vlastně už od roku 44, protože s Koněvovou armádou do Prahy právě přišly ty oddíly Směrš. V Praze vzniklo několik služeben, řečeno eufemisticky, těch oddílů, speciálních oddílů NKVD. Ten hlavní nakonec, ta hlavní sídla v Dělostřelecké ulici ve Střešovicích. No a tam vlastně byli přiváděni těhleti zatčení Čechoslováci, ruského a dalšího původu. No a někteří byli zavražděni ještě tam, třeba jako Vladimír Rafalský, diplomat ruské prozatímní vlády, nebo jako Alfred Behm, který buď byl zavražděn ještě v Praze, anebo někde po cestě právě do Rakouska, do Vídně, zkrátka zmizel. Týkalo se to ale i třeba Ukrajinců jako Avgustina Vološina. To byl vlastně první a poslední předseda vlády nebo prezident podkarpatské Rusy, respektive zakarpatské Ukrajiny a poslední rektor Ukrajinské svobodné univerzity v Praze, kterého také v květnu vlastně Směrš zajistila a odvezla do Moskvy, kde údajně zemřel na infarkt. S velkou pravděpodobností ho prostě umlátili. A podobné osudy a někdy ještě jako dobrodružnější měli i Bělorusové. Bych tady rád připomenul, protože tady sedí můj kamarád a kolega Pavel Kotau, běloruskou básnířku Larisu Heniuš, která měla od roku 1947 nakonec i československé občanství, ale už v roce 1945 vlastně oddíly Smíreš o ní měli zájem. Naštěstí se podařilo, tady je vidět, že někdy ta občanská statečnost může pomoci jí zachránit, vysvětlovat, jo, Smírši, zní to zvláštně, psát Benešovi, a Beneš třeba někdy teda nakonec i tu milost nějakou, milosrdenství prokázal. Ovšem všeho do času Larisa Heniuš byla v roce 1948 potom zbavena, už po únoru 1948 československého občanství a taky nakonec jí stihnul ten osud, který měl čekat hned v 45. To jest byla odvlečena do Sovětského svazu a skončila v gulagu stejně jako její manžel. A takovýchhle osudů jsou stovky. Stovky a právě ta situace, kdy, už říkám to vlastně dneska podruhé, kdy v tom Jásotu a v těch Šeřících jsme zavřeli oči a neviděli jsme, že sice končí ta knuta německého nacionálního socialismu, ale že vlastně přichází něco, co nebude o mnoho lepšího, mnoho lepší, že vlastně jeden protektorát nahrazuje vlastně ten druhý, no tak byli lidé, co už to tenkrát věděli. Beneš to musel taky vědět, ale nějak nechtěl z vděčnosti a možná i ze strachu. Zkrátka, my jsme do toho sovětského imperiálního chomoutu vlezli tak říkajíc dobrovolně a ještě jsme stáhli hned v těch prvních
dnech svobody, stovky lidí do té krvavé lázně, do toho vraždění, které tady Rudá armáda osvoboditelka prováděla. Od Podkarpatské Rusy až sem po Prahu. No, myslím si, že na tom je vlastně asi takový nejzajímavější moment, skutečnost, že vlastně ani československé občanství, ani Nansenovy pasy v tom nehrály vůbec žádnou roli. Navíc československé úřady už v roce 1945 vymysleli takový fígl, kde vlastně ty občany ruské, ukrajinské, běloruské národnosti, kteří byli na seznamu a Rusové přicházeli, pardon, Sověti přicházeli do Prahy a měli seznamy lidí s adresami, takže šli velmi konkrétně na ty místa bydlišť a následně žádali o jejich vydání, což Československo velmi rychle ve zrychleném procesu tedy udělalo. Jistě tomu pomohlo to, že ministrem vnitra tehdy byl komunista Václav Nosek a to zrychlené řízení spočívalo povětšinou v tom, že dotyční byli označeni třeba za válečné zločince a defraudanty, zrádce a podobně. Takže Československo je zbavilo svého občanství a vyhostilo. Takže oni vlastně v tom, tímhle způsobem přišli o tu poslední záštitu, kterou měli k dispozici a zmizeli nenávratně někde na východě. Faktem ovšem je, že řada lidí, to už jsme tady taky říkali, chodila nebo psala na ministerstvo zahraničních věcí nebo do prezidentské kanceláře, někteří dokonce do Moskvy na velvyslanectví. Ale Bohuslav Laštovička, tehdejší velvyslanec v Sovětském svazu, prostě nedělal vůbec nic. Vůbec se neobtěžoval za ty lidi nějakým způsobem bojovat nebo se dokonce zeptat, kdeže tedy skončili. A tak to bylo vypovětšinou na těch osobních osobní statečnosti těch rodinných příslušníků a příbuzných, zda měli tu odvahu být důslední a snažit se zjistit, co přesně se s dotyčnými stalo. Jak je dnes připomínána památka Vojcechovského na tom území, kde tady prošel a které s ním je svázáno? Musím říct, že 2. března jsem měla odlétat na Sibiř. Každoročně tam jezdím, nebo jednou za 2 roky se snažím přijet na místo, kde je pohřbený Vojcechovský a vlastně pan učitel, který se mi tam věnuje, vozí mě a podobně, že to místo je dost nedostupné, je to zhruba hodinu autem, pak ještě hodinu pěšky do lesa, tak mi psal, buď ráda, že ta tvoje deska je nalepená na 200-kilovém kameni, to tam zůstane, že jo, to nikdo nedostane z toho lesa, ale nedostala jsem se tam už samozřejmě, ale ten pan učitel tam chodí se svými žáky, což si říkám, že je i taková naděje, že vlastně připomíná v tom Tajšetu, což je vlastně město na křižovatce Transsibirské Bajkalsko-Amurské magistrály, a tak tam vodí ty studenty, s těma jsem v kontaktu přes sociální sítě, takže to jeho jméno na místě zapomenuto nebude. A tady v Praze se snažíme každý rok minimálně udělat setkání v té Mikulanské ulici, kam chodí i jeho rodina, jak oficiální, tak neoficiální. Chodí tam lidé, kteří ho znali, kteří ho měli rádi. A zároveň tedy doufám, že i prostřednictvím Spolku pro zachování odkazu českého odboje se snažíme ty jeho minimálně výročí a ty jeho významné momenty životní připomínat. Tak jestli dovolíte, abych poděkoval hostům za tu první část a nyní začíná ta část druhá, myslím, zajímavější a pestřejší v tom smyslu, že nyní máte možnost vystoupit vy jako auditorium a pokládat dotazy nebo případně komentovat to, co jste slyšeli. Takže pokud máte zájem, mikrofon je připraven a počkejte prosím vždycky na mikrofon z důvodu záznamu. Možná ještě, než se začnete hlásit, tak bych připomněl jednu věc. Vojcechovský by se měl víc a víc vrátit do té naší společné paměti i proto, že je to taková referenční figura, jak si uvědomit, že Třetí republika není úplně to, co si o ní někdy myslíme. To období 45-48 a začíná to právě 9. květnem nebo 8. květnem 1945, už není normální demokracie. Už to není svobodný, suverénní stát, protože není schopen ani ochoten chránit svoje vlastní
občany. Je to demokracie, která sama sebe nazývá lidovou, ale spíš by měl ten pojem znít něco jako invalidní demokracie. A já bych si hodně přál, myslím, že se to pořád ještě nestalo, kdyby v Praze byla jednou Vojcechovského ulice. Já jsem měl takový sen, že to bude ta Koněvova, ale Praha 3 teda šla tou cestou, a teď mi vypadá to jméno toho prvního žižkovského starosty, nebo zakladatele Žižkova, tak šla tou cestou jakoby menšího odporu, protože pořád pro některé lidi Vojcechovský je osobností, která vzbuzuje vášně, ale to je ten Rus, který byl ten svobodomyslný Rus, zatímco Koněv si to opravdu nezaslouží, aby u nás tu ulici měl, a ve veřejných prostranstvích by měly být připomínány osobnosti, k jejichž etosu se můžeme nějak hlásit, a do historie patří i přejmenovávání ulic a třeba i odstraňování soch a jejich muzealizace. Tak zaplať pámů, že Koněva budeme mít v Muzeu paměti 20. století. No a třeba se i Vojcechovský časem dočká nějaké další paměťové stopy tady v hlavním městě Praze. Tak znovu se tedy obracím na vás, případně na mikrofon, prosím, Petr Blažek. Já mám jenom takovou poznámku, že stojí za připomenutí, že Němci mu nabízeli velení ruské osvobozenecké armády, to myslím, že bychom měli připomenout, ano. Což možná po válce mu bylo přičítáno také jakoby na ten údajný seznam údajných zločinů. Ve skutečnosti on to odmítl s tím, že proti bolševikům by bojoval velmi rád, nakonec měl za sebou zkušenost bojovou v té občanské válce proti bolševikům, ale že nechce bojovat proti svým bratrům, doslova. Takhle údajně jako je to zmíněno i v tom filmu, o kterém si mluvil Honzo na začátku. To si myslím, že je docela jako důležitá věc, že on sice na jedné straně nezatratil ty lidi, kteří bojovali, a na straně druhé ukázal vlastně to neštěstí, do kterého oni se dostali, do takového soukolí, stejně jako Ukrajinci například, zase UPA, ale i někteří další protisovětští bojovníci, třeba z Litvy, Lotyšska, Estonska a tak dále, těch nešťastníků, kteří vlastně se snažili bojovat v řadách německé armády. Bohužel někteří teda, nutno říct, měli za sebou i válečné zločiny a tak dál. Tak zároveň je nutné říci, že byli v takové bezvýchodné pozici. No. A Vojcechovský tedy tady tu pozici odmítl a přesto mu to nebylo nic platné a nakonec skončil tedy v sovětském zajetí, respektive ve vězení a kde zemřel. Já jsem moc rád, že doufám, že v domě Pážat skutečně bude mít své místo generál Vojcechovský. Myslím si, že si to zcela zaslouží. Možná, že bychom mohli uvažovat o tom, když není teda ulice, tak udělat třeba zahradu. Generál Vojcechovského, máme tam pěknou zahradu. Myslím si, že to zvýší určitě pozornost, řekněme, ruské vlády o našem muzeum a to si určitě všichni zasloužíme. Tak, děkuji. No, myslím, že pozornost ruské vlády vzbudila už socha Koněva. Čas od času ministr Lavrov považoval za nutné o způsobu nakládání se sochou hovořit, ne úplně úctivým dojmem, takže bych si přál, abychom jednou měli možnost pana ministra osobně provést, až do ukázat mu, ano, může na té cestě pokračovat potom, a ukázat mu, že se s tou sochou dá pracovat ještě v poněkud jiném klimatu a kontextu, než jak si v Sovětském svazu, respektive dneska na území Ruska, někteří lidé představují. Tak jestli máte další nějaké dotazy nebo komentáře, tak prosím. Já bych možná na bleskově reagoval ještě na Petra. Ano. Přípodotekem. To, že vlastně ta Koněvova socha stála na rozhraní Davica Bubenče,
bylo brutálně symbolické a vlastně se to dotýkalo, řekněme, i Vojcechovského, celé ruské exilové komunity, poněvadž tam byly nově za první republiky postavené obytné domy, kde žili právě ruští exulanti. A skoro si říkám, že ten kalkul postavit tu sochu v roce 80 tam, i když samozřejmě to souviselo s blízkostí sovětské ambasády, mohl nějak jakoby v sobě nést i tenhle ten pocit vítězství nad tou likvidací vlastně těchhletěch z pohledu bolševiků, zrádců. Jo? Ale prostě Dejvice, Bubeneč, celá tahle ta oblast, to bylo plné ruských emigrantů, už Čechoslováků. A znovu bych připomněl, v tom květnu 45. 12., když směrš Vojcechovského zajišťuje, tak je vlastně československý státní občan. Jo? A naše orgány prostě respektují to právo vítěze. Rudá armáda se u nás chovala jako v dobité zemi. Odvážela lidi. Málo se ví, že třeba ze Slovenska to byly desítky tisíc lidí na nucené práce do Sovětského svazu, možná jich bylo dokonce 100 tisíc. A když tady zaznělo to, jak naše ministerstvo zahraničních věcí a diplomacie se vlastně nezajímali o osudy těchto Čechoslováků, tak Vlado Klementis, který byl náměstkem ministra zahraničních věcí Jana Masaryka, a Jan Masaryk se nezajímal vůbec o nic v té době, spíš jako vyprávěl, měl ty svoje jako slavné projevy, které stojí za to číst, protože jsou velmi vlastně brutálně prosovětské, tak Vlado Klementis se zajímal právě o osudy těch odtažených Slováků a nějaký Vojcechovský a další Rusové byli úplně ukradeni. A ne, zároveň věděl, že nemá smysl se vůbec ptát. Já myslím, ale důležité také říci, že to nebylo jenom Československo, ano, kde docházelo k únosům těch obyvatel. Obdobně si Sověti počínali ve své sovětské zóně v Německu, stejně tak v Polsku a hodně teda lidí zmizelo i z Maďarska, což... Ale je tam jeden detail, který to celé odlišuje. Ano. Jak Maďaři, tak Poláci, tak východní Němci prostě nežili v tom, že je Rudá armáda osvobodila. Ano. Tak o Maďarech a Němcích to ani nemá smysl vysvětlovat a Poláci to prostě taky nebrali jako příchod armády, která jim přináší svobodu. A Československo vlastně žilo tím jásotem té osvobozené země a přesto se tady děla tady ta zvěrstva. Vraždy, únosy. Já mám ale pozitivní připomínku, že když jsem byla poprvé na Sibiři v tom Tajšetu před 6 lety, tak jsem navštívila místní muzeum. V oblasti toho Tajšetu bylo 17 gulagů obrovských. A v tom muzeu byla výstava keramiky, skla, a nějaké okenice dřevěné a nebyla tam jediná zmínka o této době. A teď, když jsem tam byla naposledy před 2 lety, tak nejenom v muzeu, ale i na nádraží se udělala obrovská televize a výstava. A vlastně, když tam čekáte, kde čeká spousta lidí na ty přestupy, na tu druhou dráhu, tak tam vlastně běží ta historie 50. let, což mě příjemně překvapilo. Jestli to tam je i teď, tak buďme rádi, ale Rusko se teď mění. Jo? Mimochodem, Rusko vlastně, tím myslím, ruskou politickou intelektuální elitu od 90. let, tak tahle ta elita dokázala zajímavě pracovat i s tím dědictvím těch emigrantů. Jinak řečeno, v době putinismu, který začíná vlastně v roce 2000, kdy se Putin stal prezidentem Ruské federace, a už to teda bude letos 22 let, co se drží nějak u moci, tak tou základní ideou Ruska je, že cokoliv slouží velikosti Ruska, tak se hodí. Takže se nakonec hodí třeba v jisté fázi ta Bílá armáda, když bojuje proti bolševikům, ale zase i bolševici, když bojují třeba proti Polákům. Hodí se prostě vítězství carských vojsk, čili Ruského impéria, kdykoliv a třeba i moskevské Rusy a třeba i rozbombardování Grozného a nebo teď vlastně ty různé anexe a války, které Putin jako dárky dává ruské společnosti od Gruzie přes válku v Sýrii po anexi Krymu a teď tu strašlivou válku, kterou letos rozpoutal proti Ukrajině. To je vlastně frontální útok, že, na suverénní zemi, kde se taky pracuje s historií, ovšem zase v jiném gardu a to v tom smyslu, že Ukrajinci a Bělorusové nejsou vlastně žádné svébytné národy, že, a jsou součástí jako nějaké etnografické skupiny toho národa.
velkoruského. Jinak si teda myslím, že Vojcechovský a jak Petr Blažek zmiňoval to jeho odmítnutí stát se vlastně generálem té ruské osvobozenské, nebo velitelem, vůdcem ruské osvobozenské armády, protože Němci nebyli úplně s Vlasovem spokojeni, tak možná, že to souvisí i s tím jeho aristokratickým postojem, takovým nadhledem. Já ho tím nechci idealizovat, ale to je něco, co ale podle mě k němu patřilo. Působilo to třeba i na ty ženy, jo, ale a možná právě i na generální štáb a na jeho podřízené. Byla v tom nějaká grácie a právě smysl pro čest. A paradoxně mu to teda nepomohlo, takže můžeme si to klidně uzavřít i tím, že ta naše třetí republika asi o ctnosti jako čest moc nestála. A je to určitá vina, kterou bychom měli reflektovat a Vojcechovský je vlastně právě tohoto symbolickou figurou. Proto by měl být i nějak víc v té naší paměti a veřejném prostoru nasvícen. Já si myslím, že není zapomenutí, řada lidí o něm ví. Jo, dokonce patří dneska i k bontonu vědět, kdo byl Sergej Vojcechovský, že to byl prostě generál a hrdina a hlavně, že v tom roce 1938 to viděl trochu jinak, než ta politická elita v čele s Edvardem Benešem. Tak ještě se znovu obracím k vám, zda máte dotazy, připomínky? A jakékoliv dotazy, víte, třeba já nejsem vojenský historik a nevím, jestli kolegyně by byla i k těmto tématům schopna a možná víc než já něco říct, ale žádná otázka není nemístná. Ring volný, prosím. Tak, tady. Já bych měl dotaz teda, jenom jestli můžu. Já jsem asi z té mladší generace, která byla učená tak, že nás teda po druhé světové válce Sověti osvobodili. Teď jak to poslouchám a dává to smysl, tak mi to přijde spíš, že jsme měli chřipku a chytli jsme možná žloutenku. Jo? A teď bych jenom chtěl slyšet, chytli jsme potom teda nachlazení anebo žloutenku. Bylo to horší nebo to bylo lepší? Těch lidí, který oni odtáhli, nacisti zlikvidovali tady víc než Sověti, když sem potom přišli a armáda tady prostě nějak působila jich? Tak hlavně ta základní teze, která měla zaznít, je geopolitická. Československo v roce 1945 se neobnovuje jako suverénní stát. Tak jako bylo do roku 1945 vlastně znásilněné tím nacionálně socialistickým německým impériem, tak vlastně kontinuálně přechází pod tu egidu toho sovětsko-ruského impéria. Průšvih je ovšem v tom, že zatímco v době protektorátu je to jakoby evidentní a všichni víme, že nejsme svéprávnou komunitou, tak tady řada lidí si jakoby nevšimla toho, že přišla nesvoboda. Někteří se začali všímat v roce 1948, někteří se pak divili v roce 1968 a pořád jim nějak nedocházelo, že ten náš stát funguje jako určitá gubernie. Konec konců Václav Kopecký v roce 1948, už po únoru, to byl ten hlavní šéf ideolog teda komunistické strany Československa, tak to právě viděl v tom pojetí gubernie a impérium, když o Pražském hradě mluvil jako o našem malém československém Kremlu, kde teda už seděl teda pan gubernátor, čili ten pan s tím hezkým českým jménem Klement Gottwald. No a ty oběti? K té statistice, ano. Jako oficiálně bylo odvlečeno 1400 československých občanů, ruských emigrantů, ale ne, jako ty počty můžou být až 5000 lidí. Je to... No ty počty záží, jaký území bereme v potaz. Ano. Samozřejmě pokud bereme v potaz území, který vlastně Beneš dal vlastně Sovětskému svazu. Přesně, na to jsem chtěl jako dár, no, tak potom se dostaneme skutečně k číslům desítkám tisíc. Jo. Tam skutečně těch obětí bylo obrovské množství na podkarpatské Rusy a myslím si, že i na tom Slovensku ty počty byly větší než těch 5000. To je zásadní připomínka, protože jestliže v roce 1945 se říkalo, že obnovujeme Československo v hranicích před Mnichovskou dohodou, tak to nebyla pravda.
Prostě třetí republika s první republikou neměla společného takřka nic. A ani právní systém, ani systém politických stran, to tady byla Národní fronta, zahraničně politicky ani nemluví, a ani územně. Právě Podkarpatská Rus, a tady bych připomněl, že zhruba až třetina vojáků Československé armády, kdy na východě byli Rusíni, nebo chcete třeba Ukrajinci, ale prostě obyvatel a taky často Židé z Podkarpatské Rusy, kteří krváceli za to demokratické a republikánské Československo. No a my jsme je dali vlastně jako dárek Stalinovi. A potom jsou tady právě i ti lidé odvlečení ze Slovenska, ale také třeba z pohraničí, jakožto Němci, ale pak jsme je vyhnali, že, a tak dále. A zkrátka Československo se nedostalo do nějakých mírových pozic a řada masakrů obyvatelstva u nás, a to teda ze strany bohužel československých orgánů, třeba na německém obyvatelstvu, se konala vlastně v době míru. A Postoloprty a Brno a podobně. Je to vlastně, je to hrůza. Myslím si, že je už tak dlouho po válce a my už snad jako Češi a Češky jsme natolik sebevědomý politický národ, abychom unesli i to, že jsme se v dějinách nechovali vždycky pěkně a nebyli jsme vždycky jenom oběti, ale taky pachatele, ať už aktivně nebo pasivně. Pasivně třeba ve vztahu k těm lidem jako Vojcechovský, no a aktivně už za třetí republiky, když jsme likvidovali nejenom, řekněme, příslušníky té německé komunity, ale i částečně české elity, nebo slovenské elity a rusínské elity, které úplně nevyhovovaly tomu benešovskému konceptu. Znova říkám, třetí republika si zaslouží jako větší a větší reflexy a zdá se, že v mnohem navazuje spíš na protektorát, než na tu první republiku. A pak ten vstup do té situace v únoru 48 vlastně byl docela jako jednoduchý. Jenom se veřejně vyjevilo něco, co bylo jasné už několik let, v podstatě od Československo-sovětské smlouvy z roku 1943. Další, podle mýho názoru, další takový problém je, a na to narážely výzkumy i výboru, oni byli první, tedy ano, pana Bystrova, ano, Mečislava Boráka, Adama Hradílka, ano, že evidence vedená sovětskými bezpečnostními strukturami nebyla úplně, nebo není úplně ideální, takže tam máte třeba jména, u nichž je sporná národnost, buď není uvedená, ano, nebo je zkomolena, zkomoleno jméno, nebo je špatně zařazeno třeba i národnostní, tedy uvedení národnosti nebo státní příslušnosti, a to velmi komplikuje vlastně identifikaci a zařazení těch lidí. Takže pořád ta čísla, s kterými se dneska pracuje, tak určitě nejsou konečná a bohužel, obávám se, nebudou za současného stavu asi nikdy. Lec čemu si myslím, také nepomáhá to, že ty ukrajinské archivy, které byly otevřeny, tak dneska jsou nedostupné a tam třeba nejenom tam, ale také tam byly docela zajímavé materiály i ve vztahu k Československu a i k této periodě. Takže jenom zmíním, nejenom nedostupné kvůli válce, ale ano, někteří kolegové historikové z Ukrajiny, třeba Volodymyr Vjatrovič, hlásí, že vlastně byly třeba i částečně zničené. Jo, a to je, a dokonce se spekuluje o tom, jestli nebyly zničené záměrně, protože v těch ukrajinských archivech jsou duplicitně materiály, které jsou třeba nepřístupné v těch ruských archivech, a právě po, řekněme, Majdanu po roce 2014 se otevřely i nám, západním badatelům, a mohli jsme vlastně skrze ně zkoumat nejenom to, co se dělo na Ukrajině, ale i v dalších částech Sovětského svazu, a ten postup jakoby některých specialistů dnešní ruské armády, kteří jdou i po té historické paměti, po těch archivech právě, se zdá systematický a je to vlastně docela brutální. Je to i vymazávání nějaké historické paměti, která se týká i toho našeho českého a československého příběhu. Tak další příležitost tady, prosím.
Já bych se chtěla tady při té příležitosti zeptat, jak to bylo s Rakouskem, protože tam jsou takové jako věci, že to mělo připadnout do té sovětské zóny a potom vlastně nepřipadlo. A já jsem třeba četla zajímavou knížku od generála Krasnova, jistě ji znáte, jak oni byli odvlečeni vlastně z Rakouska do Sovětského svazu. Jak to tam bylo vlastně s tím Rakouskem? Tak Rakousko, které bylo od roku 1938 součástí Německé říše, tak bylo vnímáno taky jako to území, část vlastně osvobozené a zároveň dobité, proto bylo rozděleno na okupační zóny. A tak to tam vlastně trvalo celá 40. léta i počátek 50. let, ale vlastně došlo k určité dohodě, která byla finalizována až po Stalinově smrti, že na základě státní smlouvy mezi Rakouskem a těmi vítěznými mocnostmi Rakousko vlastně se znovu scelilo, je rok 55 tuším, ale muselo vyhlásit neutralitu. Zdá se, že i Chruščov, který už tehdy se dral k moci, ale definitivně až od roku 56, tak Rakousko viděl jako takovou zvláštní neutrální zónu, kde může docházet k různým jednáním mezi Sovětským svazem a tím svobodným západem. A trošku Rakousko tohle dědictví opakuje i v těch letech po roce 89, protože je tak trochu rejdištěm i teda různých ruských tajných služeb a bohužel i někteří teda rakouští politici se dali třeba i do ruských služeb veřejně, různých ruských státních podniků. Ale Rakousko se prostě možná i shodou okolností anebo záměrem Sovětského svazu vymklo a stalo se neutrálním státem. Tam je, myslím, ještě zajímavé říci, že dvě věci. První ano. je, že ta sovětská okupační zóna byla hned za československou státní ano. hranicí a stávalo se, že uprchlíci z Československa byli chyceni na území Rakouska, tedy v sovětské okupační zóně a vydány zpátky do Československa. Těch případů je X. A druhá věc, něco, co už jsme tady zmínili, velitelem sovětské okupační zóny v Rakousku byl maršál Koněv. Ano, ano. Takže opět jakoby se kruh uzavřel a jsme tam, kde jsme byli na počátku. Protože to bychom si měli říct, s Československem si Sovětský svaz dovolil hrát tu komedii, že vlastně tam ani sovětská armáda, čili Rudá armáda, ona se pak od roku 45 vlastně přejmenovala na sovětskou, nemusí být, protože my jsme ten úhlavní přátelský stát. A tak v listopadu 1945 Rudá armáda odešla. Po Československu se tehdy vlastně poprvé konaly obrovské oslavy té velké ruské revoluce, jak se říkalo, čili VŘSR, i s vojenskými přehlídkami. No a Koněv teda odešel do Rakouska, ovšem třeba když tady byly v roce 46 volby, tak v Rakousku bylo vojenské cvičení pod velením maršála Koněva a můžeme to třeba interpretovat jako určitou formu nátlaku. Zkrátka Československo pořád bylo vklíněno mezi ty dvě země, Sověty okupované, a to je vlastně to takzvané východní Německo, ve skutečnosti střední Německo, protože to východní se stalo součástí Polska a částečně Sovětského svazu, to je dnešní Kaliningradská oblast. No a pak v Rakousku tedy, no. Ale u nás vlastně Rudá armáda nebyla. Taky to bylo jako symbolické v tom, že se právě mohla hrát, a říkám to tak drsně, ta komedie, že jsme vlastně suverénní stát, ale nebyla to pravda. Nebyla to pravda. Tak jestli máme další dotaz, tak prosím. A nebo třeba polemickou připomínku, nesouhlas. Já bych se zeptal, jak jste hovořil o generálu Vojcechovském v souvislosti s ruskou osvobozeneckou armádou, tak byly nějaké snahy Němců na těch okupovaných územích v Polsku, v Maďarsku oslovovat ruské emigranty a nabízet jim vstup do ruské osvobozenecké armády, nebo byl generál Vojcechovský výjimkou? Tak Maďarsko nebylo vlastně okupovanou zemí, že? Maďarské království, jak se ten stát oficiálně jmenoval, čili s admirálem Hortym, což byl admirál bez moře,
tím pádem bez loďstva, bylo vlastně spojencem Německa a tam ani nebylo důležité centrum ruského exilu, takže nějaký pokus tam vlastně Rusy rekrutovat nebyl. No a Polsko je velmi jako specifický případ. Tam spíš tu roli hrála ta národní komponenta ukrajinská a běloruská. Jo? A Rusové teda jako neutíkali moc do Polska po té bolševické revoluci. Takže spíš Němci se snažili nějak pracovat s tou ruskou komunitou ve vlastním Německu. Ano, i tam byli kolaboranti mezi intelektuály a podobně a vydávali se knížky a byly přednášky a tak dále. Nejprve teda přednášky o souručenství dvou socialistických velmocí, jo? Německa a Sovětského svazu, které až společně porazí britské impérium a třeba i v souručenství s Itálií a Japonskem, tak budou vládnout světu. Jo? To je takový štěstí, že Hitler vlastně byl ideolog a naplnil to, co psal ve svém Mein Kampfu, že nakonec na Sovětský svaz, na toho svého spojence zaútočil. To je ta situace, kdy Británie, a nebyla to teda Velká Británie, ale britské impérium, vzdoruje Německu, ale v Evropě není vlastně nikdo, kdo by mohl být na jeho straně jako relevantní síla. A na hranicích Evropy na východě stojí ten další moloch a spojenec. To byla tragická situace. Právě i pro tyhle ty exulanty z těch různých národů, různě zotročených a tak dále. Takže ten pokus vlastně oslovit nějakého takového velkého činovníka, generála, se asi udál jenom tady u nás a týká se to Vojcechovského. Ono teda těch generálů ruského původu bylo v Československu víc, ale Vojcechovský měl jednu devizu navíc, on byl z nich nejmladší. Ti generálové, co se stali součástí Československé armády za první republiky, byli Rusové, byli v podstatě v zápěti penzionováni. Ale Vojcechovský byl mladý, on byl ročník 1883. Nejenom, že se narodil 28. října, ale umřel v roce, kdy umřel Karel Marx, mě jakom tak jako napadlo. Ale byl prostě pro ně zajímavou figurou i proto, že se angažoval napříč Evropou v těch kontaktech těch ruských důstojníků, kteří sloužili ještě na Krymu pod Wrangelem. Jo? Ale to je právě ta čestná odpověď jeho, že on do toho prostě nepůjde. A to pro něj mohlo znamenat třeba i nějakou jako drsnější internaci, možná i v tom rauši posledních záchvěvů té skomírající německé říše, třeba i smrt. Jo? Ale Vlasovci, respektive Roa, to je jako specifická kapitola taky a ano, tak je to něco, co víme, zachránili Prahu, je to prostě fakt. A stejně tak je fakt, že když Koněvová armáda přišla do Prahy a Vlasovci tady takzvaně nebyli už, ale byli tady jejich zranění, vojáci třeba v pražských nemocnicích, no tak je rudoarmějci rovnou stříleli a likvidovali a na Olšanech vlastně je i masový hrob vojáků ruské osvobozenecké armády. Jo? Na Olšanech vůbec je to zvláštní, protože když se tam chodí klanět pan Zmejevský jakožto ambasador Ruské federace, tak snad už si víc a víc uvědomuje, že tam leží také ale Ukrajinci a Bělorusové a další a další. A že to zneužívání historie, na což jsou teď i dnešní Rusové specialisti, kdy právě cokoliv slouží velikosti Ruska, tak je naše, tak je to vlastně lež, instrumentalizace a velmi nebezpečná záležitost. Jo? A vlastně bych přesmičkou ještě odpověděl i na to, co se tady ptal kolega vepředu, když mluvíme i o roce 45. Důležité je, když vás někdo osvobozuje od nějakého zla, jestli vás osvobozuje ke svobodě. A nebo jestli jenom přináší nějakou jinou variantu ovládání. No to se nám stalo v roce 45. Věděli to Poláci, no Maďaři to věděli taky, věděli to i mnozí Slováci, kteří proto v roce 46 nevolili tak masově komunistickou stranu. Tak jedna z posledních možností, ne, poslední možnost položit otázku, případně vznést nějaký svůj názor či polemiku.
Pokud tak tomu není, tak mi dovolte, abych poděkoval hostům Gabriele Havlůjové i Petru Hlaváčkovi za dnešní debatu, za dnešní diskuzi a zvu vás opět na příští debatu, která bude v květnu v těchto prostorách a která bude připravena ve spolupráci s litevskou ambasádou a s tím, že hlavním takovým moderátorem a hostitelem bude Petr Blažek, takže vás rád na tuto akci zvu a věřím, že přijdete tak v hojném počtu, jako tomu bylo i dnes. Takže ještě jednou vám děkuji a přeji vám hezký večer. No, my děkujeme za pozvání a děkujeme vám nejenom za vaši pozornost, ale i za debatu a naschledanou při nějaké další akci knihovny Václava Havla a i Muzea paměti 20. století. Děkujeme. Děkujeme. Díky.